Ty myslíš, že to byl Damian? Jo. A přitom působí tak slušně, viď? Jenže to jsou všichni jedna prolhaná verbež, ty chlapi, fakt. Já s Lucí nesouhlasím. Damian není žádný špion. Prostě tomu odmítám věřit. Kdybys tušila, čemu všemu jsem v poslední době věřila já? Já si taky nemyslím, že to byl on. A prosím tě, Naďo, ty taky na každém chceš vidět jenom to nejlepší. Ale ne, jenom jsem zahlídla Martina u tebe v labu. Cože? Cože? Jo, no, když jsme lítali kolem Benduly a uklízeli tu spoušť. Ty tam máš kamery, ne? Ha. Jdeme. No, tak běž, já tady počkám. Hajzl si to fotí. Ne. Je to tak? Já jsem úplně blbá. Babička měla celou dobu pravdu. Je to hajzl.